Jmenuji se Ivana Křikalová. Narodila jsem se jako mladší a menší z dvojčat ve Frýdku Místku, kde žijí a pracují. Pocházím z malebného kraje Podhůří Beskyd. Ve Frýdecké nemocnici pracuji jako vrchní sestra očního a orlo oddělení. Má práce mě baví a naplňuje. Je velmi různorodá. Můžete mě potkat při práci na oční ambulanci, oddělení, ale i operačním sále. Společně podporujeme projekt Brýle pro Afriku. Volný čas věnuji především mladší dceři a jejímu koníčku tanci. Ráda cestuji, miluji hory, moře, teplo i lyže a sníh. Do soutěže mě přihlásili mý kolegové za podpory vedení nemocnice. A proč bych měla vyhrát právě já? Mám ráda výzvy, ráda poznávám nové lidi, oceňuji snahu druhých. Proto všem z celého srdce děkuji.